Všechno, děkujeme moc, byli jste skvělí, Bořek se záček, děkujeme. Osmý, a tak. Ha, ty jsi nezběral podpis. Zdraví, dávejte na sebe pozor. Jo, takhle, ty jsi nezběral ten podpis. A někdy zase. Ty máš fotku. Jak to, že máš takhle, fotku? Kdybyste nás chtěli vidět, budeme příští týden. Teď uvidíme kluka z kamení v akci, jak si získává fotografie. Ty máš připravenou fotku, ale to je někdo úplně jiný. Počkej, to je nějaký úplně jiný člověk, ne? Nemůže se nechat podepsat někoho úplně jiného. Nebo můžeš? A takhle to vypadá. Já mám fotku s úplně jako cizím člověkem. A takhle vzniká ta fotografie, takhle to vzniká. Pozor, hele. Lapkové zde již číhají. Utíká. Já to udělám fikaně, jo. Jako na co fotky, upřímně řečeno, na co fotky. Ale už je to tady. Dobrý den. Tak co, jsi spokojen? Máš svůj podpis? Čekáš ještě na něco? Třeba chceš se zeptat na něco tady slavného legendárního herce jako mě? Já jsem. Tak chceš se mě na něco zeptat? Prosím tebe, doufám, že to budu honorovaný. Honorovaný? Jako já neberu peníze za to, že se natáčím s lidma. Máš ode mě zadarmo. Jestli mě to nevadí, jako můžeš mi zaplatit, jestli chceš, ale... Já tobě, to nevím, jestli to bude takhle. Prosím, nemáš žádný dotaz na mě jako na umělce?